Lycos je firma, která se ve složitých oblastech snaží být nejlepší na světě. Je to rodinná firma a z toho důvodu chceme, aby jsme měli pozitivní dopad na svět. Chceme, aby lidem a jejich dětem a dalším generacím se prostě žilo líp, aby se měli fajn, ale na druhou stranu, aby to, že se měli fajn, měli odmakaný, aby jsme prostě věděli, že to není nic z toho zadarmo. Celý biznis živých staveb vznikl tak, že jsme, řekl bych, takovou náhodou, inovací chtěli postavit barák, který pro nás, nebo respektive ne pro nás, pro naše lidi, pro naše vývojáře, bude fungovat líp, který vlastně vytvoří inspirativní prostředí. A čím víc jsme se nad tím zamýšleli ve spolupráci s architektama, ve spolupráci naší, jak to znamená třeba na mě jako mladí generace a mýho táty, tak jsme zjistili, že to inspirativní prostředí je to, že seš blízko k přírodě. A tím vzniklo před 11 rokama Likonové, který bylo v mnoha ohledech revoluční nejenom v Česku, ale vlastně v celé Evropě. Bylo revoluční tím, že vlastně na zelený louce postavíš barák, který zlepší přírodu kolem. A my jsme nevěděli, že něco takového dosáhneme, a teprve až následně jsme začali zjišťovat, jak to opravdu funguje, co to přináší pro ty lidi a pro to okolí, jak vlastně tam vzniká úplně neskutečná symbioza toho, že prostě máš barák, který funguje dohromady s tou přírodou. A napadlo nás to udělat biznis. A v té době se zrodil tým živých staveb, který jsme postupně začali budovat a ty myšlenky a produkty začaly nějak krystalizovat, dopracovávat se. A posledních 7 let intenzivně pracujeme na tom, aby se těchto budov v Československu, ale dneska vlastně už v celé Evropě stavilo víc a víc. A protože jsme bytostně přesvědčení o tom, že je to strašně důležitý pro naši krajinu. A z toho důvodu vlastně se tahle divize, tenhle biznis stal jedním ze 4 základních pilířů naší firemní strategie. Je to zároveň strategie, která naplňuje vlastně poslední část naší vize, nebo respektive mise. Je to poslední slovo před tečkou. To znamená, že vytváříme lepší budovy pro lidi a přírodu. A i přesto, že to je velmi složitý biznis, protože my vlastně vytváříme úplně nový trh a musíme prvně těm lidem a potenciálním zákazníkům vysvětlovat, že to je potřeba a proč je to potřeba, tak se to stává úspěšnějším a ten sen se překlápí v realitu. A teďka hledáme někoho, kdo se toho chopí, téhle mise, pro koho to bude tak srdcová a vlastní záležitost, jako je to pro nás, a kdo to posune ještě prostě na vyšší level a dosáhne toho společně s náma, s naší podporou, že prostě v Evropě tohle bude preferovaný způsob stavění budov. Nám prostě zase nějakou takovou náhodou se podařilo do tohohle biznisu vstoupit velice brzo a vlastně jsme se stali jako pionýry toho, co znamená zelené stavění. Nejenom v Česku, ale ve střední východní Evropě a dneska už v podstatě na evropském měřítku. A ta výhoda vlastně téhle naší pozice spočívá v tom, že máme za sebou množství let, respektive ročních období, protože se bavíme vlastně o živých organismech, o kytkách, kterým vlastně prošli a byl to ten proof of concept těch našich systémů a produktů. A to vlastně nikdo moc nedokáže dohnat. Ale zároveň prostě
to bereme s naprostou pokorou, protože máme před sebou ještě velký kus práce a musíme se neustále zlepšovat. Chceme i nadále vylepšovat ty naše produkty, služby, vyvíjet nový produkty, které tenhle směr budou umožňovat. Protože do určitý míry vlastně to chápeme tak, že když to neuděláme my, tak kdo to udělá. Takže to máme jako naši vlastní zodpovědnost a povinnost tohle udělat pro to naše okolí. Já si myslím, že novýho lídra téhle naší divize čeká jako úspěšný a šťastný příběh. Jo? Protože pokud to bude člověk, pro kterého tohle bude vlastně životní misí, že chce za sebou zanechat něco hezkého a dobrýho, co udělala, o čem bude vykládat nejenom svým dětem, ale svým vnukům, tak tu příležitost dostane příležitost navázat na poměrně dobře zakotvený základy biznisu, ale zároveň ho vyškálovat. A vylepšovat, neustále vylepšovat. Toho prostoru je pořád jako velmi mnoho. A hledáme člověka, který bude pro nás, a teďka tím nás mluvím jako rodinu vlastně majitelů, partnerem v naplňování téhle vize. A myslím si, že to je jako příležitost i pro někoho vlastně bude to těžký, jo. Bude to fakt těžký, protože prostě není to produkt, který je zajetý, není to trh, který je zajetý, ale podaří se to a ten člověk a ten tým, který tam dělá, z toho bude mít a mívá už dneska neskutečně dobrý pocity. Jo. A to si myslím, že je jako krásná věc, prostě tenhle vyšší smysl. Navíc v tom, že prostě jako česká rodinná firma a dostaneme to prostě do světa, jo. Tak to je prostě věc, kterou se ten člověk může do určitý míry proslavit a která ho může prostě potom hřát u srdce. Ten strategický cíl náš je, že chceme být největším výrobcem zelených stěn a fasád v Evropě. Takže opravdu je to příležitost vlastně ovlivnit prostředí desítek milionů lidí po celé Evropě z Česka, z Moravy. A vlastně mít jako pozitivní dopad a ne v tom korporátním slova smyslu, ale v tom reálním slova smyslu, protože prostě už dneska to tak je. Děláme na jednu stranu samozřejmě ty interiérové stěny, které jsou úžasné a vlastně zlepšují prostředí, ať už v domácnostech nebo ve firmách. Ale ta nevýhoda těch zelených stěn uvnitř je, že jsou uvnitř. A ta výhoda těch zelených fasád je, že prostě jedeš krajinou, jedeš městem a najednou a můžeš se třeba víc svoji rodinu nebo nějakého svého příbuzného kamaráda a ukážeš jim, tohle jsme dělali my, nebo tohle jsem dělal já, jo. Tohle je tady díky, protože opravdu v mnoha případech, kdyby my jsme tu myšlenku nevnukli těm investorům, a tak by ty zelené fasády tam nevznikly a tím pádem by nebylo tak hezký okolí těch budov. Takže prostě jdeš městama a můžeš ukazovat na hmatatelný, krásný a smysluplný výsledky své práce. Jo. To klíčové, co ten člověk musí mít, je fakt ta vášeň pro tuhle misi. Nehraná a naprosto autentická. No a pak, protože nejsme neziskovka, musí to být člověk, který má biznisový, podnikatelský smýšlení a schopnosti. Právě proto, že to není produkt, který se prodává sám o sobě. Je to produkt, který my musíme prostě dostat k těm zákazníkům. Tak to musí být člověk, který je prostě dobrý obchodník, který dokáže vybrat skvělého obchodníka a vychovat a vést. A samozřejmě v neposlední řadě to neudělá jenom s týmem obchodníků, ale i s týmem lidí, kteří to
kteří ty zelený stěny, nezelený fasády navrhujou, pěstujou, montujou a potom se o ně roky vlastně starají, pečují o ty živý organismy. Takže to musí být lídr, který bude schopný s tímhle nadšeným týmem pracovat, nastavovat určitý standardy úspěchu a dál ho rozvíjet, škálovat. Prostě bude to hodně o růstu. Takže ten člověk jako takovej bude muset být schopný sám růst, aby ten biznis mohl růst s ním. Během prvního roku působení vlastně v té nové roli bude klíčový dodržet nějaký plán rozvoje toho biznesu, který máme, který je významně prorůstový. Ale zároveň, protože máme ten pohled víc dopředu, tak aby ten růst nebyl postavený jenom na náhodě nebo na pár projektech, ale aby prostě vlastně jsme vybudovali tu pipeline těch příležitostí do budoucna. A to zejména právě už třeba potom i v tom mezinárodním měřítku. A vlastně to klíčové, kromě toho biznisu, je to, aby se dařilo těm našim rostlinkám a tím pádem, aby naši zákazníci s tím byli spokojení, protože v tomhle biznisu vlastně náš kontakt se zákazníkem není jednorázová transakce. My se často o ty jeho rostlinky staráme další roky. A to je jeden z klíčových jako parametrů úspěchu lídra téhle divize.